Když jsem byl mladší, tak jsem si přesně takový byt představoval. Díky výhodné lokalitě bych si mohl déle položit v posteli a nemusel nikam spěchat. Do práce a do centra bych chodil pěšky. Ušetřený čas bych věnoval dobré snídani nebo cvičení. Abych se nemusel o nic starat, protože by bylo všechno po kompletní rekonstrukci. Prostě super stavu, díky němuž bych peníze mohl investovat do sebe. Pracovní schůzky nebo pivko s přáteli by byla rychlá akce. Obout si boty a prostě jít. Žádné cestování s x přestupy z okraje Brna. Místo pro dva tak akorát a nemuset zbytečně ztrácet čas uklízením. Raději bych navštěvoval kina, koncerty, kamarády nebo sportovat. No a až mě omrzí život v centru, byt bych v pohodě pronajal. O nájemníky tady nikdy nebude nouze. Prostě hodně muziky za málo peněz. A jaký startovací byt by si představoval ty?